Stejně nového a chci ukázat Hanzo a Noam, jak se skáče tahle mapa. Že jsem skočil dřív než oni, takže si tady dám ty boty a jdu na to. Honzo, co se vám ještě těší, takže první skok, OK, mám si tady kalhoty. První, druhý. OK, jdeme tady, aby jsme tam tady to takhle to vezmeme s krátkou tady a tady trošku jsme to kuše, už to bude dělat pořád. Takže můžeme ničit tam tady, no, takže zničíme tady taky ne, tak zkusíme tady dole, takže dole bývají, ano a mám tady, takže mám tady flasher plate, si stoupnem a jdem, takže stoupnem. Je to velmi jednoduchá mapa. Sorry, to se nepovedlo. Tak. A tady máme nějaký diamanty, což je super. Takže Minecraft to dali za 20 minut nebo kolik, a já jsem to dal za 1 minutu. Takže tohle je zatím všechno a zatím čas.